Tak dobré, dámy a pánové, po velmi dlouhé době se opět ocitáme v domovské Hidden Gallery Bořivojova, a to za příležitostí výstavy Dorky Hlinkové, která se jmenuje Čurimuri Fuk, která je zde přítomna, a také je zde přítomný intelektuální bingo Kamil Princ. Dobrý den. Jsem myslel intelektuální pingu, jako z toho večerníčku. To bylo hezčí. Tak ahoj Dorko. Ahoj. Ahoj Kamile. Guten Tag. Já se představovat nemusím, protože všetci mě znáte snad. Tvoje jméno je v popisku podcastu o tom. Aby jsme začali, tak abych nějak představil výstavu a Dorku Hlinkovou. Dorka Hlinková teďka skončila bakalářské studium na FAVu v Brně. Co to znamená to FAVu? Fakulta Výtvarných umění. Jo, že FA. Aha, už tak to dává smysl. A teďka se právě dostala na Umprum, na grafiku, a samozřejmě až tady na AVU uviděli výstavu, že má v Hidden Gallery, tak ji zavolali, že ho chcou i na AVU. Že se uvolnilo místečko a berou jo. Gratulujeme. Děkuju. Když se vrátíme k té výstavě Čurimuri Fuk, jsme zvolili název takový hravý a jak jsem říkal, možná až magicko-realisticky, jak ty tvoje obrazy možná na první pohled vypadají, ale když člověk se do nich přečte text o výstavě nebo mluví s tebou, tak zjistí, že ty situace nejsou vysněné, ale jsou to víceméně situace, které si sama zažila a ráda je sdílíš. Tady Kamilovi, když tu byl na vernisáži, tak jediný obrazy, které ho hnedka zaujaly, nebo jediný jako první obrazy, které ho hnedka zaujaly, tak to byl mrtvý člověk a hrob. Hřbitov. Celý. Budeme troškařit s jedním hrobem, to nemá co už mít plátno, když už tak půlka Olšan. Jsem se chtěl zeptat, kolik vlastně v tvých obrazů je fantazie, v kolik je něco prožitého. Třeba tady obraz, kde je hřbitov a je tam dětské hřiště, ale něco takového skutečně existuje, nebo si syntézou propojila nějaké dvě vzpomínky a zážitky do jednoho plátna, jak se věci mají. Tak tady vlastně asi tak 99% z těch obrazů jsou věci, co se reálně staly nebo jsem viděla. A vlastně jenom jeden z těch obrazů je smyšlený a je to, byl to nějaký jako proces, kterým jsem došla k tomu, že vlastně stačí malovat ty věci z reality, ale dřív jsem třeba přemýšlela, že si budu hrát s tím, že budu malovat občas něco, co jsem fakt zažila a viděla, a občas si do toho hodím něco smyšlenýho, aby ten divák musel pracovat s nějakým jako přemýšlením, co je reálný a co není, a aby byl nějakým způsobem znejštěný. Jestli to odpovídá na tvoji otázku. Odpovídá, samozřejmě to vyvolává další otázky, kde se viděla třeba řidiče Voltu, jak jede na koni, nebo jste měli takový batoh, kde se takovýto surreální obraz mohl objevit v realitě. Jo, tak to je právě ten jediný smyšlený obraz vlastně. A je to jako z Erasmu v Rumunsku, kde jsem byla, a tam jako lidi jezdili hodně jako na koních a s takovýma těma koňskýma povozema, a zároveň tam byly i normálně ty prvky toho reálného současného světa, a vlastně mi přišlo, že to je jako hodně blízko reality. A třeba vedle toho právě to hřiště s tím hřbitovem, tak to je taky z toho Rumunska, kde uprostřed toho města, kde jsem studovala v Kluži, tak byl obří hřbitov a lidi ten hřbitov prostě jako využívali v podstatě jako, že se tam občas šli prostě jako i sednout prostě na pivo, jak kdyby šli do parku. Bylo vlastně kolem toho hřbitova úplně normální věci, jako to hřiště, nebo prostě jako venkovní posilovna, nebo takový věci, protože to prostě bylo uprostřed toho města. To byl jako funkční používaný hřbitov, nebo to byl jako nějaký nefunkční skanzenový? Funkční tady. No, normální hřbitov a kolem toho normálně funkční dětský hřiště a nevím, co tam bylo, jako nějaký fotbalový jako místo, kde se hraje fotbal. Takže doslova od kolébky ke hrobu. Jo. Jaké jsou tvé zážitky a vzpomínky na Rumunsko? Jaké vzpomínky?
No, na Rumunsko asi Jo. jsou v Rumunsku, tak co jsi tam zažila, jak ti to obohatilo umělecky i lidsky? No tak mně se to moc líbilo. Bylo to takový první jako vypadnutí sama na další dobu z Česka, takže to bylo samozřejmě hodně přínosný. To bylo školní? Školní Erasmus, no. A to Rumunsko bylo hrozně sympatický, jako je tam krásná příroda, ve který není moc lidí, což je fajn. Medvědi tam taky prej jsou, to jsem neviděla, ale jsou tam. A lidi byli skvělí, jako byli hrozně přátelský, hodně pili. Takže jako tady. Takže jako tady, ano, jako tady možná trošku jako ještě na vyšším levelu. Já bych se trošku vrátil, jak jsi říkala, že ten jeden obraz je smyšlený, tak to navazuje na to, jak co si dřív malovala. Jsi dřív malovala nějaké smyšlené krajiny, které byly pro tebe utopické a pak si zjistila na to, že ta utopie si můžeš vlastně udělat, že důležitou součástí té krajiny, která se ti líbí, je právě nějaký zážitek s těmi kamarády v té krajině, což tady tyto obrazy dělají, znázorňují. A když jsi to uvědomila, nebo jak první ty obrazy vypadaly, ty utopistické krajiny? Tak já si myslím, že v těch dřívějších obrazech jsem hodně jako hledala nějak, nebo objevovala téma domova, že to bylo něco, co jsem řešila vždycky a dřív to pro mě bylo prostě hodně spojený s tou přírodou a s nějakou jako krajinou bez člověka, kde prostě všechno funguje podle nějakých mých ideálních představ, kde prostě se neřeší žádný problémy a je tam jenom prostě ta krásná příroda a ten člověk, který vlastně řeší jenom nějaký základní svý potřeby, jako někam dojít, najíst se. Oblekají ti tě ptáčci jak Sněhurku. jo. No a potom prostě jsem si na těch výletech, které třeba byly delší než jenom po jednom pohoří, ale byly skrz více hor, prostě z více kilometrů, tak jsem se víc setkávala s tou civilizací uprostřed té přírody a došlo mi, že to je všechno propojený a že je důležité to vnímat jako ten celek, aby to bylo prostě upřímný a aby to mohlo být vlastně hezký, tak to musí být upřímný. Cítíš se někde doma? Máš nějaké místo, které nazýváš domovem, nebo teďka jako emigruješ z Brna do Prahy, nebo jsi bydlela předtím v Brně, když jsi studovala v Brně? No, myslím, že se to hodně právě mění, že jako hodně měním místa, kde bydlím a hodně měním různý skupiny, ve kterých se pohybuju a vlastně docela rychle jsem schopná si to někde jako oblíbit a pak je to najednou domov a teď jsem třeba byla na takovém festivalu ve Španělsku, který se jmenuje Rainbow. a tam to taky všichni brali jako domov a bylo to prostě jako louka uprostřed hor. No, takže asi ten domov vnímám spíš právě, že je spíš o lidech, než o tom místě. A to je asi vidět i v těch obrazech, že jsou tam často ty situace s těma lidma. Vlastně není úplně jasný třeba, kde to je. To místo není tak důležitý, ale důležitý je nějaký ta intimita, která vytváří ten domov. Krásně řečeno. Nádherně řečeno. A přemýšlíš, že by se třeba někdy vrátila, třeba i krátkodobě zpět ke krajinám, nebo už to bereš jako hotovou uzavřenou kapitolu a nevermore? Tak tady možná jedna krajinka taková je. Jo. Tak mě zajímají teďka prostě celkové nějaké jako vztahy mezi různýma věcma. Nebo nějaký napětí, který prostě vytvářím nějakou redukcí informací v tom obraze a není nutný, aby to byly lidi, může to být jako cokoliv, že tady vlastně mám právě, Filip ukazoval na obraz, kde jsou takový průhled skrze stromy na město
a To bylo taky to Bulharsko, ne? Rumunsko. Rumunsko. Jo, se- jo. Pardon. No, takže to klidně můžou být zase krajiny, ale vlastně vždycky tam je pro mě důležité, aby to tam byla ten vztah nebo to napětí mezi něčím, takže třeba jako tady mám tu krajinu za náma, ve který je ten hřopík, ten bunkr, tak vlastně si myslím, že by tam ani nemuseli být ty lidé, ale vždycky tam je pro mě důležité, aby tam bylo něco, co jako rozšiřuje ten význam na něco jiného, než jenom tu krajinu. A jak vybíráš ty náměty? Máš, že celkem jsou rozhozené. Někde holka sbírá extrement, někde někdo čurá do ohně, někdo právě vynáší z bytu mrtvolu, anebo takový až expresivní obraz na lopatce z sněžných děl. No tak to jsou taky věci ze života prostě, no. A já ráda používám takovou metaforu sběru, že se považuji za sběračku a různě ty momenty hromadím a stejně tak hromadím nějaký materiály, který různě najdu na chalupě nebo v lese a potom to nějak jako propojuju, ty nalezený materiály a ty náměty a je pro mě právě důležitá rozmanitost těch námětů, že něco jsou jako nějaký úplně obyčejný situace, nějaký jsou vlastně trochu netradiční a že tím, jak se vedle sebe položí ty různé situace, tak vlastně se vzájemně tak jako podporujou a různě zpochybňujou v tom, jak jsou obyčejný a neobyčejný. To jsem si chtěl něco zeptat, tak jsem na to zapomněl. Jo, už vím, to, co se týče z toho sbírání, ty opravdu chodíš po přírodě, najdeš nějaký předmět, který pak pomaluješ, to chodíš takhle účelově s batůžkem do lesa, nebo prostě když něco najdeš a líbí se ti to, tak si to prostě vezmeš s sebou a jak často chodíš do přírody, jestli příroda je pro tebe důležitá i jako jak na vyčištění hlavy být sama, protože tady je mnoho lidí, tak předpokládám, že i mnoho času trávíš s lidmi. Jsem řekl několik otázek, možná to není chaos. Takže Ale aspoň si na ně neodpověděl. zatím, ještě to nedořekl. Nazdravím pana Vytvara, samozřejmě, který jsme zavedli nový pojem vytvarovská otázka, kdy pan Vytvar řekl, že pokládáme otázky, na které si sami odpovídáme, takže tady to nebyla otázka tohoto charakteru, jakožto jedna z mála. Polepšíme se. Děkuji. Tak jo, takže já zkusím zopakovat ty otázky, se pamatuju. Já už ne. Takže jedna otázka byla teda, jako jak často chodím sbírat ty materiály a jestli to je jako účelně za sběrem materiálu a druhý bylo, jak často chodím do přírody. A jestli je to pro tebe důležité odpočinout si od lidí, nebo jestli jsi introvert a potřebuješ mít trošku čas pro sebe, nebo naopak si ráda s lidmi a když jsi někde sama, tak tě svírá vnitřní hlas melancholie a utrpení a potřebuješ být mezi skupinou svých osob. Tak do přírody chodím ráda, nemám v tom asi žádný úplně pravidelný rytmus, vlastně spíš jsem taková, jakože mám ráda prostě výlety a kdykoliv je nějaká příležitost, tak se snažím jako ji přijmout a jít na ten výlet. A často jsem v přírodě asi s lidma vlastně. Teďka jsem poprvé jela jako sama, že jsem jela do toho Španělska sama stopem, tak to bylo pro mě taky hodně inspirativní, jakoby spát sama v lese. To si odvážná, abych nenechal manželku venčit psa samotnou nás na Černáku za barákem. A na hřbitově jsem spala sama. To by se ti mohlo líbit. Ano, to bude má další otázka, kterou snad teďka nezapomenu, ale pokračuj, go on, please elaborate. Jo, no, takže myslím si, že je pro mě důležité být v té přírodě a asi i když jsem tam s lidma, tak se tam dokážu najít nějaký čas, jakože chvilku jdu prostě sama, že vlastně v té přírodě často trávím ten čas tím způsobem, že jdeme na nějakým jako treku, neseme těžký batoh, jdeme do kopce, takže vlastně i když je člověk introvert a je s lidma, tak tam má tu svoji introvertní chvilku, kdy jenom s těma svýma myšlenkama a bojem s tím kopcem a pak je zase chvilku s lidma, že to je takový Pak fajn. slyšíš ze zadu neskákej.
A ty tvoje výlety jsou vždycky s přáteli, nebo jsi někdy zkoušela s přáteli, ale i s nějakou substancí do přírody? Ale jako výlety do psychedelických krajin. Tak to jsem samozřejmě taky zkoušela. Ale vlastně teďka jsem se nedávno právě bavila s kamarádem o těch mých obrazech a on si myslel, že většina z nich jsou jako pod vlivem nějakých drog, že to na něj tak působí, ale jako zjistila jsem, že většina těch obrazů jsou právě ze střízlivých momentů, že jakoby právě člověk je někde v té přírodě a vlastně stačí jenom to, že se mu vyplavejí ty endorfíny a to z toho, jak moc jako vydává energie a dokáže zažít zajímavé věci. Jako. A tu situaci si vybavíš, uvědomíš, že už chceš namalovat rovnou na místě, nebo až přijdeš dom a jestli je to rovnou na místě, tak jestli si děláš třeba fotografický záznam, nebo kreslíš si to, nebo děláš z lega nějakou skicu. To je novinka. Tak jako je to různý. Mně přijde, že v těch momentech, jako, který často chci pak namalovat, tak třeba nechci ani zrovna fotit nebo skicovat, takže se snažím být jen jako hodně přítomná a uvědomovat si, co se jako děje kolem mě a nějak si to v hlavě třeba pojmenovávat. A pak, když se vrátím, tak si většinou udělám jako hodně skic. Píšu si deník a tak. Občas se snažím i něco fotit. A tak nějak to kombinuju, prostě zároveň občas se mi vybaví něco jako úplně jako z dřívějška, co nemám nějak zdokumentovaný a je to prostě třeba z dětství nebo tak. Ale teďka jako čím víc člověk maluje to, co maluje, tak tím víc to kolem sebe vidí a takže teďka jako furt vidím nějaký věci a říkám si, to bych chtěla namalovat. No. Je něco, co bys chtěla namalovat, ještě se to nenamalovala? Mně? Jo. Příští výstava teda. To budu jenom já na všechno. Na všechno. No hodně věcí bych chtěla namalovat, ještě jsem je nenamalovala. No tak třeba teď už, co jsem se zmínila o tom spaní na hřbitově, tak to mi přišlo jako zajímavý motiv. Bála ses na hřbitově? Nebo byla tam nějaká energie, kterou jsi cítila, nebo prostě si... Já jsem se tam právě přišla strašně bezpečně. Proč jsi spala na hřbitově a kde se to dá takhle to udělat? Že bych zařezala. si také někdy udělal šlofíka v Rumunsku. Tady v Čechách jsou všude kamery, to je na houby. Ve Španělsku myslím, že to bylo. No, ve Španělsku. Ve Francii. No, mě to doporučil můj kamarád a jako, protože člověk, když stopuje, tak vlastně jede z benzínky na benzínku a nechce se úplně dostat do žádného města a vlastně chce spát vždycky co nejblíž jakoby dálnici a benzínkám, kde se dá stopovat. A takže buď může člověk popojít z té benzínky někam do lesa nebo do přírody a nebo byl tady ten nápad jít spát na hřbitov, protože on je vlastně obestavěný zdí. V noci tam moc nikdo nechodí, protože proč by někdo v noci chodil na hřbitov? Moc někdo, takže někdo tam chodí. No a byl to 24 hodin denně otevřený hřbitov, takže prostě non-stop party a byl tam zdroj pitné vody, což je taky super. Takže jakoby jsem se tam nebála žádných zvířat. Jsem měla pocit, že to je bezpečný, co se týče, jako, že jsem se nemyslela, že by přišli nějaký lidi a zároveň to bylo blízko pak zase zpátky té benzínové stanici, takže jsem pak mohla zase brzo pokračovat. A to bylo náhodný, že tam byla ten hřbitov, nebo si řekla prostě mistrovi, hele, tady mi prosím tě zastav, tady vidím na mapě hřbitov. No to byla náhoda docela, že já jsem právě už byl jako večer, já jsem se snažila vždycky si najít místo na spaní, dokud bylo ještě světlo, abych prostě nějak byla trochu dávala pozor, jako a tak jsem vystoupala na nějaký benzínce a až když jsem tam vystoupala, tak jsem zjistila, že ta benzínka má všude kolem dokola plot, který byl docela ostrej a pak tam byly jako všechny lesy byly jako ve svahu,
takže bych musela přelíst plot, pak jít do kopce a najít v kopci nějaký placatý místo, což se mi moc nezdálo, tak jsem se koukala, co je po okolí a v okolí byl ten hřbitov, takže to bylo ideální. Jak dlouho trvala taková cesta z Prahy do Španělska? No, mně to trvalo asi 4,5 dne se tam dostat na severozápad Španělska. Jsi ještě navštěvoval nějaké hospůdky, ne, cestou? Ani ne, ty. A, Kafíčka jsem dávala. a už máš nějaké jako motivy obrazů, které jsou právě buď z této cesty nebo rovnou z toho festivalu? No zatím jsem jako nic z toho nenamalovala, ale mám to jako napsaný v deníčku, mám to v hlavě. No a teďka třeba hodně přemýšlím nad tím, protože na tom festivalu, kde jsem byla, se nesmělo fotit, natáčet, používat telefony a bylo to hodně takový jako svět uvnitř světa, který je jako takovej jako schovaný. A tak vlastně přemýšlím, který ty věci z toho světa chci vypustit do toho venkovního světa a co je jako lepší, když zůstane jako utajený, nebo já nevím. Takže nad tím hodně teďka přemýšlím, jako, co vlastně má být řečený a co ne. A proč jsi rovnou tak na takový zásadní festival rozhodla jet sama? Že mistr nechtěl jet, nebo jsi řekla, hele, tam se dějou věci, chci jet sama. nějak to tak dopadlo, jako mistr měl práci, tak. Kamarádi jeli chvilku přede mnou stopem, já jsem původně chtěla jet jako s partou kamarádů stopovat, ale nějak jsem to nestihla, protože jsem šla ještě na jiný festival a takže jsem pak jela sama a byla jsem vlastně hrozně ráda, no, že se to podařilo, protože mi přijde, že je těžký si najít čas na to být sama nebo dělat nějaký dobrodružství sama. Tak ono se asi líp stopuje, ne? Když je vás 10, tak to do nějakého tady Ford K se nevejdete, tak to v jednom. Ale zase to může být nebezpečně, cítila se ohrožená, že ti zastaví nějaký deviant třeba, furt nějaký true crime, takže si představím to nejhorší, ten scénář. No ještě k tomu musím zmínit, že jeden tvůj obraz se právě jmenuje, že člověk je nejnebezpečnější zvíře. Jako chvilku jsem přemýšlela, že bych se měla bát, protože mi to všichni říkali, ale moc jsem se nebála, jako prostě věděla jsem, že když se mi někdo nebude zdát, tak do toho auta nemusím nastoupit a většinou mi prostě pocitově přišlo, že ty lidi jsou v pohodě, nebo prostě když to byla prostě nějaký třeba nějaký pár, jako holka s klukem, nevím, ve věku prostě mých rodičů nebo něco, tak vlastně ty lidi často o mě měli větší strach než já o ně a jako než já o sebe a neměla jsem pocit, že by mi někdo chtěl ublížit, jako a když to bylo divný, tak jsem prostě vystoupila, no. S pepřákem do očí. Kamiško, by se vlezla do auta? No nedoporučuju, já moc dobře neřídím. To bych se taky bál o tebe, teda o sebe. Tak záleží, jaký by měl auto a kam by jel. Máme Roomstra, ale nefungují brzdy, jestli nevadí. Jezdím MHD, to je ekologický. Cestu zpátky si jela taky sama. Jo, ale to už jsem letěla letadlem, protože jsem potřeba stihnout něco tady v Praze. No. A stihla jsi? Stihla jsem. A kdybys měla ten čas, ráda bys absolvovala stejně tu cestu? Nebo radši jsi řekla, tyjo, to letadlo není zase blbý nápad? Kdybych měla čas, tak tam určitě budu ještě díl v tom Španělsku a pak bych asi viděla, no, možná bych se s někým svezla jako autem z toho festivalu. Že nějaký lidi pak jeli do Čech a měli třeba místo. No, když jsme právě mluvili o tom obrazu nejnebezpečnější zvíře, tak to je, myslím, ten, co je za tebou. A hodně lidí, co jsem přijde tady na výstavu, se mě ptá, nebo dedukují, že to je prostě, že hledají klíště na tom člověku. Je to pravda? Jo. A našli jste? Našli jsme nějaký, no. Jste běhali na v lese a pak jste...
Jsme spali prostě venku. To přes noc naleze asi na člověka. Že co? Přes noc to vyleze na člověka. Asi jo, no. Přes noci, přes den, no, kdykoliv. No a ten obraz se jmenuje Nejnebezpečnější zvíře v Česku a právě jako je to směřovaný na to klíště, ale je to schválně nazvaný tak, aby člověk nevěděl, jestli je nejnebezpečnější zvíře ten člověk nebo to klíště. A jaký je tvůj názor? Co je víc nebezpečné? No to vlastně možná nevím. Asi člověk. Bych jenom dodal, že filozof Zapfe pokládal člověka za příliš vyvinuté zvíře, které má příliš mnoho mentální kapacity a proto neustále trpí, protože je moc chytrý a ta evoluce se mu takhle pomstila, že kdyby nebyl tak chytrý, že by žil v méně utrpení. Co to myslíš, že člověk převinutý měl zůstat někde u, já nevím, salamandra, který se může sám regenerovat, nebo jak víš, budoucnost lidstva, je lidstvo zkáza a zlo planety, nebo víš, pozitivno, že se jednou polepšíme a nejnebezpečnější zvíře bude klíště a ne člověk. To jo, tak to je hustá otázka. Jako mně se jako civilizace občas zdá jako ošklivá, ale jako lidi jako jednotlivci se mi zdají hezký. A takže asi si myslím, že jako lidstvo pak prostě přestane bejt jako a že ta příroda to vlastně zvládne a zůstane ta příroda. Ale že tady ještě chvilku jako společně budeme. Ještě chvilku tady budeme škodit. No. Tak teďka by to chtěl nějakou odlehčenější otázku. No u tebe zajímavě, jako poprvé jsem se s tebou právě seznámil, když jsi byla na jak se tam říká, prostě na stáži. Na stáži na AVU v ateliéru kresby. A jestli by si nějak porovnala tu školu v Brně versus tu školu na AVU. Jestli to bylo v něčem jiný. Nebudu ti na to odpovídat. No, určitě to bylo v něčem jiný. Oboje má jako svý výhody a nevýhody. Mně se, jako co mě vlastně hodně překvapilo v Praze a přišlo mi super, že třeba na ty klauzury někdo přijde se podívat. To se v Brně moc nepřijde, nebo jako pár lidí, jo, ale Jo. jo, to je super, to mi udělalo radost. No, prostě není to zdaleka tolik propagovaný, prostě v Brně to nemá takový dosah, to umění a přijde mi to jako velká škoda, protože tam vznikají super věci no a na druhou stranu jako v Brně je hrozně fajn, že tam je strašný jako klid a vzhledem k tomu, že tam prostě za stolik nechodí do té školy se kouknout třeba nějaký galeristi nebo sběratelé, tak ty lidi jsou takový míň soutěživý, bych řekla, a víc jakoby fakt řeší jenom nějaký ten vztah k té malbě a k tomu umění samotnému a k sobě vzájemně a není to tolik o tom, jako se prosadit. Nebo aspoň tak mi to jako připadá, no. A samozřejmě důležitý jako oboje, jako když chce člověk nějak přežít, tak je důležitý i se nějak prosadit, i nějak být jako přátelský k ostatním a ne být jenom soutěživý, no. Já jsem si všiml, že hodně tvých spolužáků z Brna tady bylo, jestli jsem to dobře vydedukoval. A byli to zároveň ti, co to třeba byli půl hodiny teda. Jo. Že si pečlivě to procházeli a bavili se u toho. Jo, jakože fakt jsou to takový jako odevzdaný malíři třeba na tom aťáku našim mi přijde. Ale jako zároveň jako bohu, že jako že na to kašlo, že se odevzdávají bohu. Ne, jakože to pro ně hodně znamená ta malba. Mají to jako nějaký součást života už. No, řekla bych, že jo. Ale jakože na tom AVU to taky samozřejmě jako tak je. Jen mi přijde, že prostě jsou ty lidi takový rozlítanější asi. Takže v tom Brně fakt jako
jsou hodně v té škole pro ten ateliér žijou prostě. Ale tak je to ateliér od ateliéru a absolutně to nejde jako nějak říct vlastně. A je tam nějaký ateliér, který nenávidíš? Všechny. Který nenávidím, to asi není. Jako pro mě je docela těžký nenávidět. Vy tam máte Klodovou, ne? V jednom ateliéru. Mhm. Tam jsem zrovna šel a proběhla striptease. Pak Super. máte jako jeden z mála, oproti AVU máte tam fotku. Mhm. Pak nějaké zajímavé ateliéry. Už to nepamatuju. Dojděte se podívat na Feldury. Jo. V lednu. Je něco, co nenávidíš, pardon, jsem se zakoktal, nenávidíš, něco, co nenávidíš, kromě hloubých otázek na podcastu. To, co nenávidím. Nebo koho samozřejmě, to ještě tak vystřihnem. Kecáme. Nemám moc ráda, když někdo lže. Kdy jsi lhala naposledy? Sama sobě třeba si lžeme pořád, třeba Jo, tak přijdu to včas na podcast, taky se mi to nepovedlo. No, tak nemám ráda, když mě komár štípne do víčka od oka. A tak jako mě zase teďka vštípla vosa přímo do bulvy, ale nějaká taková Do menší. bulvy? No. Jsem myslel, že tam jenom spadla, pak jsem cítil, jak to pulzuje a bolí, tak jsem si říkal, to bude asi žádlo. Že máš skleněné oko teďka, vypadá to jako pravý, ale Rozdychal jsem to. v pořádku. Nebyl. A já jsem teďka někoho viděl, že byl štíplý do oka od komara, nebyla jsi to ty? Někoho jsem viděl, že měl napuchlý oko. Myslím, že ne. A teďka mě taky štípl komár do rtu a vypadal to prostě, když byla na plastice rtu. A líbilo se ti to? Ne, špatně se mi povídalo a smálo. A když já jsem teďka skočil Kamilovi do slova. A to stejně zapomenu, to je možná lepší potom, některé otázky lepší nepokládat. Asi to fakt hecneš a půjdeš na AVO na Umprum, jestli se budeš snažit teďka tvořit jinčí věc, než jsi tvořila doposud, a jestli budeš zkoušet na AVO dělat něco jinčího než na Umprum, nebo jestli jsi nad tím tak přemýšlela. No, mě na tom Umprum jako trochu děsí, že jsou tam ty zadání a přijde mi, že hodně to, jak se mi tam bude jako líbit a tak a co tam budu dělat, se hodně odvíjí od toho, jaký bude to zadání a jak moc budu schopná napasovat to, co chci dělat na to zadání. Na tom Umprum mě láká jako nějaký ty dílny, který tam mají, jako vyzkoušet si třeba něco se sklem nebo s kovem, mít na nějakou stáž. A vlastně na AVU mi přišlo, že by bylo fajn dělat prostě tu malbu, pokračovat v tom, co dělám. Ale taky vlastně moc nevím, jaký to bude, protože se tam mění to vedení na tom ateliéru, malba 1. Ale už víš, kdo tam půjde? Jo, ale už jsem to zapomněla. To musíš vystřihnout. Jaký to... No, ono to bude fungovat nějak jako visiting karty studio, že se tam bude měnit to vedení. To nějak takhle. To bylo nějaká intermediální konfrontace zase, nebo... No nevím, já bych chtěla asi jako malovat, anebo jako klidně bych zkusila třeba udělat nějakou knížku, anebo něco takového jako řemeslného. Nějak zkusit si jako nějaký jiný materiál a chtěla bych víc pracovat s těma nalezenýma materiálama a naučit se jako různě jako najít nějakou větší lehkost třeba v nějakém opracování těch nalezených materiálů a zapojování do těch maleb, aby to tak nějak fungovalo. Přemýšlela jsi někdy o médiu sochy nebo nějakého 3D předmětu, tož tady jako víceméně některé 3D už jsou. Něco, co by stálo v prostoru galerie. Taký totem třeba pomalovaný. Jo, jak asi nad tím trochu přemýšlela.
Jako přemýšlela jsem třeba i na nějakou jako takovou jako instalací, nebo jak mluvím o tom sběru, takže by mohlo být to jako doprovázený nějakýma nalezenýma objektama, ale nevím, jestli by to nebylo taky moc ilustrativní. A pak jsem přemýšlela, že by mě bavilo možná dělat nějaký takový jako objekty, do kterých se může jako divák nějak zapojit, že by to byl třeba nějaký otočný systém nebo něco takového, kde by se jako, nevím, jakože něco taky s nalezenýma materiálama, ale že třeba když by to bylo nějaký kolo, takže by prostě se dalo jako otáčet a něco by se dělo. Líbilo by se to. Animace. Jo, jako takový jednoduchý mechanismy se mi líbí. Mhm. A co plánuješ teďka do budoucna? Budeš pokračovat tady v té sérii vzpomínek z dětství, ze svých zážitků, nebo máš třeba nějaký plán, který se ještě nerealizoval, nebo nějaký sen, nějakou vizi, kterou by se ráda uskutečnila? Asi bych chtěla určitě ještě pokračovat v tom, co jsem rozjela, protože mě to jako baví a ještě mi to nepřijde vyčerpaný. Možná by mě zajímalo to nějak jakoby zjednodušit, že mě teďka hodně baví dělat takový minimalistický kresby jako těch situací kolem mě a no, že možná do toho dostat nějakou větší lehkost a no, zároveň jsem přemýšlela, že mě na tom vlastně hodně baví jakoby barvy, barevnost, takže by mě možná se líbilo dělat prostě něco, kde by fakt záleželo hodně na té barvě a struktuře a ten motiv by tam byl třeba trochu jako ztracenější, ale zároveň je pro mě pořád hodně důležitý ten příběh v tom obraze, no. Já jsem si všiml, že kromě tomto obrazu s tričkem ty takřka nepoužíváš čistě bílou barvu, že? Jo. Vždycky to osvětlení takové teplejší, takové nažloutlé. To je to velmi zajímavé, působí to vlastně tak hřejivě ty obrazy. Mm-hmm. Jo, já se jako bílou používám jen minimálně, no. Bože drahá. Že je moc taková... Balakryl. A tak občas jako to udělá zajímavý efekt, tam dá tu bílou, no, že to tak jako rozzáří nějakou část. Ale jako vždycky něčím jako nařadím, jako čistě bílou jsem asi nepoužila nikdy. Přemýšlel jsi o nějakých větších formátech, nebo máš nějaké větší formáty? 2 metry na 2 metry? No můj největší formát jsou tady ty krávy s tím stanem. A vlastně mi to zatím nějak nepřijde asi podstatný. Jako asi bych to chtěla ještě zkusit. Já jsem jako hodně přemýšlela nad tím, mi přijde, že pokud to má být velký formát, tak to musí mít jako důvod, proč to je velký formát, jakože třeba u těch krav jsem chtěla, aby ten divák měl trochu ten pocit, že ho ty krávy jako nějak obstupují, nebo že jakoby je taky sledovaný těma krávama. Ale většinou mám pocit, že se mi podaří vtáhnout toho diváka dovnitř i v tom malém formátu, takže mi to nepřijde zase tak nutný dělat ty velký formáty, ale zajímalo by mě udělat nějaký minimalistický motiv na velký formát a vyhrát se jenom s tou plochou a barevností. A strukturou. A strukturou. No tady hodně lidí se třeba u těch krav vždycky zastaví nad pohledem těch 2 krav v popředí, že to člověka víceméně soudí trošku. Byl účel. Jo, to je účel, no. Že jako nežer mě, go vegan. Jako já jsem chtěla, aby ten divák jako taky trochu zažil ten pocit, který zažívají ty lidi v tom stanu, který jsou obklíčený těma krávama a aby byl taky takový jako sledovaný a No to je vlastně obklíčený. taky situace, která se ti stala. Jo. Bylo to, bála ses, jakože tam něco dupalo, tak otevře, že tam dýchá na tebe kráva. Já jsem se moc nebála, ale ostatní se báli a já jsem se jen smála a to se většinou děje v nějakých nebezpečných situacích. Krávy jsou takové inteligentní zvíře.
Máš doma nějaká zvířata, kromě klíšťat třeba? Možná pár octomilek a molů. Ale jinak nemáme žádný domácí zvíře. Jak říkáš, tady ty obrazy jsou prostě nějaké zážitky, které jsi sama zažila. A který z těch zážitků nebo experience z těchto obrazů byla pro tebe jako nejzásadnější, kterou prostě máš, i když se podíváš na ten obraz, tak si to vybavíš a máš to před očima, buď se usměješ, nebo tě oleje pot. To si musím rozmyslet. Těžká otázka, těžce. Vytvář si zase bude myslet to, že se mu vybily sluchátka. Nejzásadnější. Nebo třeba nejsilnější zážitek. Který ti nejvíc utkvěl. Tak možná bych třeba řekla ten toho hasiče. Protože, nevím, chtěla bych ho tak nějak zmínit, protože mi přijde, že možná nemusí být úplně pochopený a to je teda prostě obraz, kdy hořelo u nás v baráku, jako v paneláku a v sousedním, nebo v sousedním vchodu, jako jak jsou ty 3 vchody v paneláku, tak v tom vedle. A tak jsem musel evakuovat celý barák a bylo to prostě v noci 25. prosince a bylo tam asi 25 hasičských aut no a vlastně to bylo jako šílená situace, ale mě pak zaujal ten moment, kdy už se to celé jako uklidnilo, uhasilo a všichni lidi začali těm hasičům nosit cukroví a čaj a ty hasiči tam pak tak postávali u těch svých 25 hasičských aut a pili ten čaj a jedli to cukroví. A no, byl to takový prostě klid, jako po tom, co klid po bouři, no, nebo jako. Tak nějaký konec filmu z Rychle zběsile, smrtonosná zbraň, nebo... Jaké byly škody materiální, nebo byl někdo zraněn, nebo někomu splála záclona, kvůli tomu zavolali 25 hasičských aut. No, to byla nějaká větší tragédie. No, vyhořel celý ten jeden byt, nad ním vlastně od něj chytl i ten byt nad ním a všechny ty byty pod ním zase byly vyplavený kvůli tomu hašení, takže vlastně myslím si, že 4 byty jako museli projít nějakou rekonstrukcí a myslím, že 3 lidi jeli do nemocnice, byl tam vrtulník. Takže nezapalujte svíčky o Vánocích. Nebo se aspoň na ně dívejte. Neví se, z čeho to bylo, no, ale... Třeba se zjevil Satan. V tvých obrazech je mnohdy nějaký oheň, tak aby potom policie tě nevyslechla, jestli to nebyla ty. Co pro to znamená oheň v obrazech? Je to prostě náhoda, že máš hodně zážitků někde z lesa, kde si zapalíte oheň, nebo je oheň nějaký symbol, nebo něco, co tě při toho opakuje se zjevuje v tvých obsazích, v tvých sižetech výtvarných? No tak rozhodně je oheň jako často v těch zážitcích, co mi přijdou nějak důležitý. Mám ho ráda prostě. Myslím si, že pro mě jako symbolizuje nějaký jako propojení s nějakou dřívější dobou nebo prostě se všema jako nějakou archetypálnost. Že jako mi vlastně přijde vždycky zajímavá nějaká situace ze současného světa v kombinaci s tím ohněm, který mi přijde jakoby univerzální a už je tady jako dlouho a je prostě jeho význam se jako různě proměňuje, ale prostě je furt hodně jako zásadní. Takže tady to propojení jako s dřívější dobou a že si třeba představuju, jak se do toho ohně koukali jako lidi jako spoustu let dřív a že se teď do něj dívám já.
To je krásně poetické. Tak já doufám, že teďka nezapálíme nějaký panelák. No, tak, jako když mě to zapálilo, tak by se pak prodával líp díla třeba. Aby spod Caravaggiovi druhý vrah v dějinách umění. Když už teda nebudeme zmiňovat Hitlera, ale ten se taky prodává, ale z jiných důvodů asi, takže. Protože se neprosadil moc. můžu zapálit všechny obrazy, na kterých je oheň. To už jsme tady dělali s Petr Bokem. A používáš nějaké další symboly, které pro tebe znamenají něco poetického? Nebe, krávy třeba? Nebo je to vlastně vždycky nějaký zážitek a není tam nějaká symbolika speciální? Že bys řekla třeba tady, já nevím, mrak je mé nešťastné dětství, nebo nějaké metafory. No tak jako myslím, že se tam pak často opakuje jako jídlo, což prostě... Čurání. Čurání. No, takovéhle věci, které prostě symbolizují nějaký ty tělesné potřeby a nějakou prostě tělesnost, lidskost, prostě zvířeckost, takovou jako no prostě, že jsme jako jenom lidi, ale zároveň, že jsme lidi, jakože v dobrým i špatným. A ty zvířata tam taky jsou často to mi taky přijde zajímavý, no, jako přijde mi zajímavý, jako, že ty lidi a ty zvířata dělají vlastně podobné věci a tak nějak se na sebe vzájemně jako koukají a nerozumějí si a rozumějí si zároveň. No. Na hodně tvých fotkách jsou právě ti lidé a i nazi, ať je to právě u toho ohniště, kde tancují a je to asi nějaký jako už buď je to nějaký rituál, nebo už jsou prostě ožrali. Nebo prostě jste u krbu a opekáte si koláčky na krbu. A tak ty jsi ta iniciátorka, nebo jak vznikne prostě, protože ty lidi se vyslečou, řekneš, ale potřebuji obraz lidí. Nebo to něco prostě, co vznikne přirozeně, aniž by to někdo řekl. To většinou vznikne přirozeně, ale je to jako většinou v nějakých momentech, kdy to dává smysl být jako nahatý, že to je prostě potom, co se jdeme vykoupat do rybníka nebo něco, jakože ale často mě ten moment jakoby zaujme, protože to je moment nějaký jako zranitelnosti a intimity, blízkosti mezi těma lidma a zároveň je v tom i občas nějaký jako humor a absurdita, když je ten nahatý člověk v nějaký zvláštní situaci. Takže toto mě na tom baví. A cítila jsi, no to už bychom se vraceli ke Španělsku. Jeden z výletů, které mě zaujal a říkala si, že jsi na něm byla, bylo to, že se splavila jako pirátka na jedné lodi v plachetnici. Taky to bylo. A taky samozřejmě otázka, jestli z plachetnice uvidíme nějaký obraz. Bylo to super. Taky hodně jako přemýšlím nad tím, co z toho bych chtěla namalovat, protože plavice na pirátský lodi už je takový jako hodně absurdní v něčem, nebo jakoby mimo realitu, mimo představu nějakých běžných lidí a já bych chtěla, aby ty mý obrazy byly prostě přístupný jako co nejvíc lidem, aby prostě fungovaly jako nějaký komunikační prostředek. Snažím se, aby se v těch prostě ty lidi jako mohli najít a aby to nebylo jako až moc šokující, aby to bylo jako mírně šokující, nebo takový... Klidně víc. Takže prostě nevím, jestli jakoby obraz s pirátama by nebyl už moc jako za první moc ilustrativní a za druhý moc jako, že se do té situace člověk nedokáže vcítit. Ale určitě bych chtěla něco z toho zaznamenat, no. Myslím, že to bude zase něco jako
z nějakých těch obyčejných momentů, který se dějou v neobyčejné situaci, jako nějaký čištění zubů nebo jedení jídla nebo získávání jídla nebo něco takového. Čištění zubů, dentální nití. Já to můžu navrhnout své dentální hygienistce, kdybych nějaké obrazy do své čekárny, tak mám kontakty. Jak máš tady ten obraz, tady se jmenuje Loučení se sousedem, kde ho chudáka tahají v černém pytli, tak to byla jedna paní a říkala, že jakmile viděla tu mrtvolu, tak si olejelo po zádech, že to byl pro něj šok, jakože takový. Byla to nějaká starší paní, co už to taky měla za pár. Vypadá, že ještě vydrží trošku, vypadala. A bylo to pro tebe, to byl soused, který ho znala nějak osobně, nebo to byl prostě dědek, co tě jenom řekl, když byla dítě, že ho nezdravíš? Neznala jsem ho nějak osobně, jako spíš pro mě bylo prostě silný vidět tu situaci, jako to, co tam jako přijede za všechny různý auta a jak je to vlastně dlouhý proces, jako nevím, 5hodinový proces, než se jako takhle ten člověk může vynést z toho domu a vidět fakt jako ten černý pytel, to člověk normálně jenom vidí, nevím, ve filmu nebo slyší o tom a vidět tu rakev a zároveň vidět ty lidi, jak se na to dívají a uvědomit se, že seš taky jeden z těch lidí, který prostě pozorují tu situaci z okna a vlastně jak je to trochu neadekvátní nebo ne prostě zvláštní to sledovat a zároveň je zvláštní v sobě vidět vnímat ten pocit, že to vlastně strašně pozorovat chceš, že tě to jako strašně zajímá. Jak to, že to trvá 5 hodin? Zavoláš havraný koroner, řekne smrt a už jedou, ne? To jako nevím přesně, kolik to trvalo, možná, že 3 hodiny, ale rozhodně jako já jsem právě malovala nějaký obraz zrovna jako mimo domov a pak jsem se vracela a pak mi brácha říkal, že už se to tam děje jako několik hodin a že mi předtím i jako volal, jestli jsem v pohodě nebo já nevím prostě a no tak on nejdřív se o tom musí jako vůbec dozvědět, pak někdo musí určit jako, že ten člověk je fakt mrtvej, pak asi se řeší ta příčina, nějak se to vyšetřuje a pak teprve ho můžou odvízt, no, nevím, jako. Na poslední cestu. Pracuješ někdy s tématem autoportrétu třeba? Jako... Tady ten koláč je trošku autoportrét, že to je koláč, který ti dali. Jo, určitě, jako... No, dort, pardon. Ten se jmenuje zrovna, myslím, Příjemné překvapení na procházce. Jo. No jako s tématem autoportrétu asi nějak pracuju, ale ne přímo jako tak, že bych tam měla ten obličej nebo takhle. Ale tak často v těch situacích jsem já a nějak tam jsem třeba i znázorněná, ale jakoby... Jinší vlasy. Jo, změním baru vlasů a taky nebo něco. Jako není pro mě důležité, aby bylo poznat, co to je za člověka, spíš to má být jako anonymní ty lidi. Ale vlastně tak všechno je to nějaký autoportrét, to vlastně hodně jako z mýho života, takže je to nějakým způsobem odhalující. No vlastně asi třeba to, co říkal Filip, ten dort s nápisem 18 years old virgin, asi pro mě byl vlastně taky nejvíc jako nepříjemnej namalovat, že jsem si říkala, jako jestli už jako jak moc se chci jakoby odhalovat tomu světu, jak moc chci jako o sobě říct věci a vlastně jako nevím, mně vlastně přijde jako absurdní, že jsem si přišla jako trapně z toho znázornit takovýhle moment a proto mi to asi přišlo důležitý znázornit a teď už mi to jako přijde úplně v pohodě, ale jako když jsem to začínala v aťáku skicovat a kolem chodili prostě lidi a ptali se, co dalšího maluješ prostě a vedoucí ateliéru a tak a taky bizární jako, ale nějak mě to jako
přijde důležitý říkat ty věci, které jsou vlastně i pro člověka trochu trapný nebo nekomfortní, protože právě v nich se můžou prostě lidi třeba taky najít, nebo tak. No to měla i Tereza Mátlová, jakože malovala portréty svých kamarádů, ale právě, že nechtěla, aby ti diváci věděli, co to je za kamaráda. Tak ty to máš taky tak, že no, tu identitu trošku, jakože ta identita není pro tebe na těch obrazech jako ta důležitá spíš ta atmosféra, že Jo. přátelství, zážitky, náhoda, čurání. No, mně přijde, že už by to bylo jako moc, když by tam byl ten jako obličej rozpoznatelný, no, že by to jako pak už byl takový deníkový záznam spíš než jako To už bys mohla otevřený rovnou prostor. fotit. No, přesně. Ale přemýšlíš, že bys zkusila fotku? Třeba na průmce? Řekneš, hele, dejte mi foťák, já to nastřílím. Bude rychlejší. No, přemýšlela jsem nad tím, jako, že by mě zajímala fotka a jako jak ji využít, nebo... Protože občas vidím něco, co mi přijde jako zajímavý, nějaký vztah věcí, ale říkám si, že na malbě by to jako nefungovalo a tak to bych třeba mohla fotit něco. Ale mám furt jako nějaký věci, co mě baví na té malbě a dává mi jako furt smysl dělat malbu a ne fotit, jakože mě baví v té malbě nějaká možnost redukce těch informací a že prozradit jenom část toho, co se dělo, nebo toho příběhu a že si můžu hrát s tou atmosférou a prostě, že to můžu víc jako ovlivňovat. Ty jsi prozradila, že skicuješ obrazy. Víš už dopředu, jak ten obraz bude vypadat, nebo pak si řekneš na konci, to udělám tady k tomu hřišti ještě hřbitov, nebo víš od začátku, co tam na tom všechno bude, nebo teprve v procesu malby se ti vytvoří všechny nápady, které tam potom zobrazíš. Mám to většinou docela naplánovaný dopředu, jako já pracuji s temperovou podmalbou a pak na to vrstvím olejový tenký lazurní vrstvy. To znamená, že vlastně ta temperová podmalba tam často jako prosvítá a když jako udělám nějaký prostě obrys nebo nějaký tvar tmavou tou temperou, tak už prostě to tam furt je jakoby vidět, pokud tam nedám pak pastu olejovou, ale tím, že chci pracovat s tou prosvítající temperou, která tomu dává nějakou jakoby světelnost, tak vlastně předem už v té tempeře si hodně předdefinuju ten obraz. A co pak třeba jako se tak jako mění v průběhu je právě ta barevnost, protože jakoby ta barva vzniká tím, že vrstvím ty tenký vrstvy, takže tam prostě dám třeba jako žlutou temperu do podkladu a přesto pak dám jako nějakou tenkou modrou vrstvu a pak tenkou jako oranžovou nebo nevím a vlastně mám trochu představu, jakou chci vytvořit barvu, ale tím, že to nemíchám na paletě, ale vzniká to tím vrstvením, tak jsem často jako sama trošku překvapená, co vznikne a vždycky se na to jako hrozně těším, až tam dám tu další vrstvu a uvidím, jako jak se to smíchá ta barva. To je komplexní postup. No, podcast už se za 30 sekund bude mít 60 minut. Jsou se 60 hodin. A jelikož by měla dneska proběhnout ještě komentovaná prohlídka, než abychom stihli uklidit tady galerii od nahrávacího zařízení, tak vážná, že podcast zaseknu. Ne, nám to tak hezky šlo. Máš ještě něco, co bys chtěla někde tady zmínit, že kupujte obrazy, potřebuji na rohlíky. Jo, to byste mohli. Abych mohla jít na další vejlety a namalovat další obrázky. Příště mohla do Španělska Student Agency aspoň. Takže nakupujte obrazy, je v nich mnoho technik a mnoho vzpomínek a zážitků a emocí. No tedy nějaký Kamíšku, nějaký konečný slovo. Můžu se ještě zeptat na 558 071 věcí. Tak, tak zeptej, ale...
Dobře, tak aspoň... Dorka má dovolený jenom odpovědět ano nebo ne. To nevím, jestli se to takhle... Mě třeba zajímá ten název té výstavy, jako to Churimuri Fuk, jestli to něco jak je tam dětství, je tam nějaká magie, vlastně co pro tebe znamená dětství, co pro tebe znamená okultismus, proč si vlastně zvolila tady tohleto zaříkávání a prostě a tak dál, co je v tom názvu, jak dlouho se vymýšlela, jestli jste měli nějaké varianty. No, on to vymyslel Filip a mě to jako, nejdřív jsem si říká, jako, že to je blbost, ale pak mi to vlastně přišlo super, protože prostě je v tom jako nějaký to jako dětská hravost toho jako kouzla a zároveň v tom jako ta slovní hříčka toho čurání. Já jsem v tomhle podcastu nechtěla mluvit o čurání. A samozřejmě mluvíš. ale to čurání jakoby se tam občas objeví v těch obrazech a přišlo mi to jako vtipný, jako si na nic jako nehrát a prostě tam nechat takovýhle jako banální název. Se mi to líbilo. Děkuji za interpretaci, to mě nenapadlo, že tam je čurání, ale nyní již jsem osvícen a už dokáži číst v obrazech. No je to taková zajímavá naturalistická vložka. No ale Filip v tom měl jako mnohem hlubší záměr v tom názvu, si myslím, než jak jsem se to já interpretovala. No to jsem nějak říkal na začátku, nebo jsem to vysvětlil v rozhovoru do Vltavy, což najdete odkaz na webu Hidden v tvojí výstavě, ale bylo to nějak, přitom myslím zmiňoval na začátku výstavy, že to je nějaký ten, je to zaříkávadlo, které je nějaký magické a na první pohled ty obrazy Dorky vypadají jak nějaký magický realismus, ale pak si člověk uvědomí, že ta magie není v nějakém zaříkadle, ale právě magie právě v těch vztazích, který si pečuje a pěstuje se svými přáteli. A to je krásný konec dnešního dílu. A tímto bych vás poprosil odejít. Tak jo, vydám, no. Tak jo, tak děkuju a my se teďka budeme připravovat psychicky na komentovku obrazu po obraze. Tak čau. Ahoj.